No, to asi už ne. Ale to se rozbalte na štědrý večer pod stromečkem. To by se tam jiného měli. Tak to jako vezmeme balíček. Zuzanka se posilnila a teď bude rozdávat dárky. Tak jak chcete to? Udělejte si s tím, Dobře, jak tak to je chcete. pro Ostatně mě. jsou vaše. No, tak si to rozdej. A pro mě? Ne, taky pro tebe. Pro mě za mě? Tak to jde zase, protože to Samý má nový dárky. Tak si to dávej do nějaký tašky, nebo do Já si něco bože, to je moje. Aha. Tak máme to rozbalovat, nebo co? Ne. To víš stejně, co to asi je, že jo? Jak to, že to ví, já to nevím. Protože já to vím. Já to mám v ruce, ten tvar. Já to nevím a já to Tak co to teda je? Mě zajímalo, že to máš v ruce. to není to, co jsem myslela. Ty si to tam To nějaký zmáznu potom u střídu. Nechcíte být takový více smysl. No jasně no. Ty jsi to nahrála. A co? To je jedno. Prostě já jsem to bude dávat do tašek, bude bordel. Tak dveřích taky pak by někdo No tady je Zuzi, přece komu to je? Zuzi? Komu? No taky to dej. Jestli jsem to Zuzi dobře pochopila, tak máš dárky, které nejsou pro nikoho z vaší rodiny odstranit. Tady dávej. Vinice. A tady je taška. A já nic čekám. Tady. Danuškou dávej tady do týhletky. To nejsem nejde, ale. To od tebe, jo? Já nemám. Tak já bych byla si vodkou. To máš blbý, jo? Nebo to se Poznáš podle Tady písma. dávej Danuška, Janička, já jiný tašky dáme, to dáme do igelky. Odkole tohle nevíte. To je hezká taška, to je ale nějaká Od Ježíška není. Tady to dáme do té kabely. Počkej, to je malá moc. Ale jo, dej to. No tak když tak to přesypeme. To tam dej. No, dej Děkuji. Je to hezká taška. Já už právě No, nemám. tak si běž dál. Takže ti pro vás tam mám nechat, jo? Ty věci. Jo. No, jenom na věm. Dej jenom odchod šít. Kde to je? To je Dimínka Jiříčka, Janička, Danuška. Ale tady mám jenom jednu. Zuzi, to nějak ne. Dimínka mají unblock kabelu. Zuzi, nějak to nemáš. Danuška a Janička mají To taky taky jednu jenom se kabelu. ti tak koukáte, jak je vycujete, tak je Nějak to stvárně, například zaři. A tohle je pro Nevím, já si udělám vlastní systém. Ale no, hlavně to ukazuj, kdo koho. Aby jsme viděli, o to je. Jo, takhle. A jak to můžeš vědět, když to tam není napsaný, že? Já třeba... To je od Ježíška. Tetičce, teď jaký tetičce? Je to od Ježíška. To je moje, přece maminka neví tetičce, od koho. Můžeš to být od nás. Takže to, že od koho, koledy napíšeš tetičce, se to je matka. Ne, ale Janičce, jo. To mohla Anička dát Janičce, ne? No, tak co to je to? No jo, vlastně, nebo Zuzanka. Tak jo, taky tak mě. budete do soudního. Říkej to. Tak se to asi nebude. Já myslím, že já tě asi... A co má říkat? No, co to je? Ukáž to. A to máme ještě takhle. Ano, a co to je? Toto je a je to představení. Tady je spray pro Janičku. Od Jurky. Proč jsme to borci Tady balili? je krém, není vejdlo pro Janičku. Tak to dej se. Tady je nějaké kafe, Neděj to, tady má Dimínka, neřekni co. tady je spray pro Janičku. Neometávejme tu školu, kdo to pak má jíst. Janí, odveď Adušku. Jani, Dej si tam ty dárky, dej mi tu tašku tady. Julko, Já tam budu dávat ty dárky. já dej si otaček ocasem k sobě. Že by ti udělala. Já vám pak pošlu to video, jo? Tak, tady je spray pro Dinečku. Od Julky. Musí to konkretizovat, kde bude mít žádný Nic jste říkali, že vám říkat, co tam je. Ale to byla blbá rada. Tady je spray pro Danušku. No, Danuška,